Život je krátký, jo. Na tomhle světě jsme jenom na chvíli na návštěvě, jak říkal můj trenér Brabec, takže bychom si neměli dělat problémy, ale jako já jim říkám, žijte si svůj život. Řekněte si, co chcete dosáhnout, jaký máte ty cíle, co jakýkoliv. Prostě jestli to je ve sportu a jestli chcete být dobrý, tak to je strašně krátká doba. Jo. A až jednou skončíte a otočíte se, jak bylo řekl, já jsem pro to udělal všechno. A dopadl jsem tak, jak jsem dopadl. Jsem šťastný, že jsem to prožil. No, to je celý.